Vážený pane předsedo, milý Pavle, vážené delegátky, delegáti, vzácní hosté, dámy a pánové. Velmi děkuji za pozvání na váš sněm a považuji za velmi symbolické, že se scházíte ve Zlíně. Ve Zlíně ve městě, kde starostové vyhráli volby a mají primátora, ve městě, kde jsme společně v opozici proti komunistické koalici a spolupracujeme naprosto skvěle. Děkuji, Jirko Čunku, za tu spolupráci. Tento region je určitě krásný a zaslouží si velkou pozornost, mnohem větší, než se mu doposud dostává. Já osobně mám tady mezi vámi členy křesťanské demokracie hodně přátel a došlo to až tak daleko, že mě občas některá média nebo někteří lidé považují za lidovce a stejně tak znám spoustu z vás, kteří by byli skvělými starosty a nezávislými. Že Ondro. Kromě osobních vazeb a osobních setkání, ale věřím, že budeme mít budoucnost také v budoucnosti stále více příležitostí na setkání na té politické rovině. Vážím si KDU ČSL jako strany, která se zásadním způsobem podílela na formování naší demokratické historie po roce 1990. Křesťanští demokraté pomohli převést tuto zemi nesmírně složitým obdobím transformace a udělat z České republiky standardně fungující demokracii, a to mimo jiné díky velmi silné osobě Josefa Lukce a také díky svým vazbám na jiné zavedené křesťanské strany v Evropě. Velmi vám gratuluji, že dnes ve vašich řadách vidím další Josefy Lukse. Vidím Pavla, vidím Mariana, vidím svého vzácného kolegu Honzu Bartoška, pana předsedu Miholu, Ondru Benešíka a další, kteří v tomto odkazu velmi úspěšně pokračují. K tomu je vám potřeba pogratulovat. Jsem přesvědčen, že příležitost pro sehrání podobně významné role dává lidovcům i naše žhavá současnost. I dnes se odehrává nenápadný, ale velmi urputný boj o budoucí povahu naší demokracie. A přítomnost KDU ČSL ve stávající vládě je pro mě určitou nadějí, že neustoupíte z hodnot a principů, na který jste to čtvrtstoletí a těch dalších 80 let předtím stavěli. Nevýměníte osvědčené demokratické postupy za lákavá a rychlá snadná řešení, která se většinou ukazují být řešením jenom zdánlivým. Vládní angažmá, co slabším povahám, může zamotat hlavu. Vy jste ale díky svým zkušenostem zatím dokázali v té vládě obstát jako subjekt, který je sice z vládní koalice nejmenší, ale není do počtu malým ani není věčným kverulantem. Vaše strana je odpovědná a důvěryhodná a já bych si jen přál, abych tato adjektiva mohl stáhnout vůbec na celou vládu. I jako opoziční politik upřímně říkám, že si vážím práce vašich ministrů a oceňuji pevnost názorů KDU ČSL, kterou například osvědčila, když čelila snahám po revizi církevních restitucí. Jako představitel relativně malého, ale velmi odhodlaného hnutí, pochopitelně držím palce všem Davidům proti všem Goliášům. Jak už jste připomněl, jste strana s úctyhodnou tradicí. Já reprezentuji hnutí, jehož existence je zatím trochu teenagerovská. Přesto věřím, že vyrůstáme ze společných kořenů, ze stejného podhoubí, jako jsou tradice, rodina, vzdělání, subsidiarita. Díky tomu věřím, že v budoucnosti bychom toho společně mohli mnoho dokázat. A to nejen tady u nás na Zlínsku. Přeji vám velmi úspěšný sjezd a velmi dobrou volbu. Že to umíte, jste osvědčili při té poslední volbě. Přeji vám hezké dobré poledne. Děkuji panu místopředsedovi. Pane místopředsedo, cítíte z velkého neutuchajícího potlesku, že my jsme určitě připraveni ke spolupráci na jakékoliv úrovni.